Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já začnu trochu z jiné strany. Já jako zástupce organizátora a moderátor panelu Solidarity jsem Brňák. Takže já jsem tady na domácí půdě, včetně teda Zdeňka Koudelky. A zároveň bych chtěl přivítat naše hosty, kteří přijeli ať už ze zahraničí, anebo hodně zdaleka. Zároveň k našemu solidárnímu panelu. Tady bylo mnohé řečeno o tom, od čeho se lidská práva odvíjí nebo od čeho by se odvíjet měly. Já si dovolím tady takový krátký exkurs. Ono dost často se dnes směsuje levicový či liberální nebo levicový či progresivní. Já si troufám tvrdit, že my, kteří se cítíme jako autentičtí levičáci, jistě nejsme progresisté a navíc mnozí z nás jsme i křesťané. Z toho titulu si troufám tvrdit, že lidská práva jsou jednak pojmem novověkým a podruhé, jak tady Zdeněk Koudelka správně řekl, že rozlišuje lidská práva a práva člověka. Já si troufám tvrdit, že ta práva člověka, která jsou, řekněme, o něco málo starší a nejsou vázána na ten, řekněme, liberální řád, který vznikal v 19. století, tak se odvíjela od metafyzického realismu. A proč je ten metafyzický realismus důležitý? Petr Drulák nikdy moc jako nemá rád, když začnou hovořit o realismu a nominalismu a o sporu o univerzálie, který pochází ze středověku a ve své podstatě se s námi jako červená nit táhne až do dneška. Ale je to nutné tvrdit, protože realistická koncepce lidských práv hovoří o člověku. A já tak trošičku přemýšlím nad tím, jestli stávající lidská práva, která se soustředí na menšiny, to jest na minority, nejsou spíš nelidská práva. Protože co je pro nás důležité? My hledáme člověka. My nehledáme to, co je nahodilé, to, co je dočasné a co je sociálně konstruované. Jak správně naznačil i Jan Černogurský, lidská práva, potažmo tedy práva člověka, ať jsem přesnější, mají dlouhodobou tradici. Musela být nějakým způsobem zvyková. Lidé si je museli interiorizovat a museli si je přisvojit natolik, že byla součástí jejich identity a jejich společnosti. A máme zde samozřejmě vznik novodobé společenské třídy kupců, měšťanů, buržoazie, která vznikla v 19. století. A já říkám jednu věc. Ti, kteří museli nám začít námezdně pracovat v mnohdy naprosto nuzných a otřesných podmínkách, že si to nikdo z nás ani nedokáže zde představit, tak proto vznikla práva sociální, která jsou dnes dost výrazně upozaďována na úkor práv zejména nejrůznějších politických menšin, jejichž agendu dost často vytváří nějaký chytrák, kde si v nějakém dobře placeném úřadě nejdál od ulice. Proto jsem velice rád, že zde stavíme do příjemné, záměrně říkám příjemné dichotomie, lidská práva zprava i zleva. Zprava zde vnímám právě onen metafyzický základ, který vychází z křesťanství, a zleva zde vnímám silný apel na sociální práva se vznikající dělnickou třídou v 19. století a velice usilovně bojující o svá sociální a politická práva ve století 20. samozřejmě. A proto zde máme solidární panel. Já tímto vítám docentku Ilonu Švihlíkovou, českou ekonomku. Od našich ctěných sousedů ze Slovenska profesora Martina Muránského ze Slovenské akademie věd. A magistra Dominika Formana, výtvarníka a levicového myslitele. A abych to tady nenatahoval a někdo se na mě nezlobil, rovnou předám slovo Iloně. Je to tvoje.
Dobrý den všem. Já moc děkuji za možnost vystoupit tady k tématu, které je mi tak blízké, a to je samozřejmě téma související se sociálními právy. Ona, ta sociální práva, jsou skutečně dneska masivně upozaděná. Když se zkusíme zamyslet nad tím, proč, tak je patrné, že u některých těch práv politických, občanských, to funguje tak, že vlastně od toho státu se chce, aby něco nedělal. To znamená, aby se z něčeho stáhl, aby se něčeho zřekl, jako třeba, aby nezasahoval do svobody projevu a podobně. Že? Ale ta sociální práva naopak vyžadují aktivní politiku. Ta sociální práva vyžadují stát, který vytváří minimálně určité podmínky a který se staví právě za ta sociální práva tím, že je legislativně definuje, a nejenom to, nevytváří pouze aspiraci, ale je zároveň schopen přispět svojí aktivní politikou k jejich naplňování. A pokud třeba jsou definována a následně nejsou naplňována, tak nám to hodně prozrazuje o tom, jakým způsobem funguje ta politika toho daného státu a jakým způsobem fungují i priority, které ten stát má. Podle mě to je jako jednoznačná politická otázka toho, co je považováno za zásadní téma a co se následně nejen medializuje, ale má samozřejmě i konsekvence do života lidí. Sociální práva mají samozřejmě skupinový charakter a jejich naplňování je politickým úkolem. Nemyslím si, že je možné je mít zakotvená pouze, ale je potřeba na nich neustále pracovat, což je tedy zároveň i, řekla bych, úkol pro ty z nás, kteří tady sedí a vnímají jako důležitá. Ta důležitost sociálních práv se samozřejmě objevuje v různých vlnách, jsou akcentována už osvícenci, samozřejmě jsou spjata silně s humanistickou filozofií, zasazovala se i o ně řada konzervativců, když už jsme tady v tom levopravém, pravolevém spojenectví, tak je potřeba to říci, ale samozřejmě jsou spjatá i s ideemi 19. a 20. století související se spravedlivějším uspořádáním společnosti. Konec konců Nelson Mandela se k tomu vyjádřoval jasně, že tam, kde je chudoba, nemůže být svoboda. A to si myslím, že je apel, který je aktuální i v dnešní době. To naplňování těch sociálních práv je o možnostech a prioritách společnosti a já se do značné míry domnívám, že pokud jsou ignorována, tak tady máme jednak otázku toho, do jaké míry jsou zásadní pro lid, který by měl být hlavním politickým aktérem, a do jaké míry je tu zájem na to, aby byla upozorňována, respektive aby o nich vlastně vůbec nebylo hovořeno, aby vlastně nebyly tématem, pokud se hovoří o lidských právech. Já jsem si připravila takový jako základní statistický přehled toho, jak to vypadá s tím vyjadřováním těch sociálních práv. Dívala jsem se na cíle udržitelného rozvoje OSN a tam tím hlavním cílem, cíl číslo 1 a 2, je vymýcení chudoby a hladu. Ta sociální práva jsou uvedena jako první. A pak tam samozřejmě celá řada dalších cílů. A spolu s těmihle cíly vychází pravidelně vyhodnocení. To znamená, jak to globálně vypadá. A já mám tu aktuální zprávu před sebou, takže z ní vyberu jenom pár čísel a sami uznáte, jestli to jsou zásadní témata nebo nejsou. Ten růst, zejména týkající se rozvojových a chudších zemí, tak to, čeho dosáhli, to bylo vymazáno covidovou pandemií a jejími následky. A extrémní chudoba, zejména v subsaharské Africe, se dále zvýšila.
Zvýšila se pracující chudoba, to znamená počet lidí, kteří pracují, ale nemohou se ze své práce uživit. Extrémní chudoba zasahuje 676 milionů lidí. Roste nerovnost, která zachvacuje nejenom ty rozvojové země, ale i země vyspělé. A každý desátý člověk na naší jinak bohaté planetě má hlad. Každé desáté dítě musí pracovat. 1 miliarda lidí žije ve slamech a čtvrtina globální populace žije v zemích, kterých se nějak dotýká válečný konflikt. To je ukázka také toho světa, ve kterém žijeme. A teď mi prosím, bych byla ráda, kdyby mi někdo z těch zastánců toho progresivního nebo jakého pojetí lidských práv řekl, jak tuhle tu situaci vyřešíme tím, když budeme do středověkých filmů obsazovat Afroameričany a budeme se dívat na to, jestli dostatečný počet nebinárních lidí získává nějaké filmové ceny. K tím problém chudoby, hladu opravdu nevyřešíme. Ale jak často se mluví o těchto tématech a především o tom, kde jsou zdroje těchto problémů ve světě, který jinak považujeme za velmi bohatý. Ono to bude možná tím, že celá ta dnešní podoba, forma diskuze o lidských právech se zvrhává mezi to, co vidíme i v tom ekonomickém systému. To znamená na privilegia. Tedy pravý opak toho, co by měla lidská práva znamenat. Já jsem se nedávno zúčastnila jedné takové konzervativněji zaměřené konference, kde samozřejmě tohle téma lidských práv jako také padlo. A tam byla zvýrazněná jedna dimenze, která už tady byla malinko naznačená a jedna věta tam vyvolala docela velký humbuk. A sice bylo řečeno, že lidská práva jsou nástroj imperialismu. Ono na tom totiž něco je, protože určité pojetí, a teď ne to pojetí sociální, které by směřovalo třeba k tomu, aby africké země taky něco měly z toho obrovského surovinového bohatství, které je těženo na jejich území, tak místo toho se určité výseky těch takzvaných lidských práv stávají takovým kladivem, se kterým je možno určité aktéry, ale pouze určité aktéry, mlátit po hlavě, vylučovat je z nějakých debat, uvalovat na ně sankce a podobně. Ale na západní společnosti, které bohatě těží právě třeba z afrického bohatství, ze kterého místní lidé nemají nic, a nebo na ty země, které neustále rozvolňují zákoník práce, které neustále přispívají k tomu, že jsou oslabována práva odborů, tak na ty žádné sankce uvalovány nejsou. A to si myslím, že také vypovídá něco o tom, jakým způsobem se lidská práva stávají politickým nástrojem. Politickým nástrojem v určitém svém výseku. To znamená, my jsme dnes v situaci, kdy ta sociální práva jsou skutečně do značné míry ignorována i pro svůj skupinový charakter, který jaksi není příliš v módě a není pro ně vytvářen prostor pro aktivní politiku. Naopak, tento prostor je neustále zužován a místo toho se celý ten dialog těch lidských práv posunuje směrem k řekněme, umělé vytvořeným právům pro určité privilegované nebo pro menšiny, které chtějí být privilegované, tak, aby ty sociální, oprávněné sociální požadavky zmizely z té agendy. Naplňování lidských práv je vždycky otázka možností té dané společnosti. To znamená, proto my také vidíme ten jejich vývoj, řekněme, intenzivněji s těmi prvními deklaracemi a doktrínami od nějakého toho 17. století a dále samozřejmě, ať už ve Spojených státech nebo ve Francii, pokus o to definovat lidská práva. Ale jedna věc je definovat a druhá věc je samozřejmě jejich naplňování a dodržování. A to je právě ten zásadní politický zápas, který, jak teď zjišťujeme, i v souvislosti s úvahami o důchodové reformě a podobně, je něco, co budeme vést znova a znova.
bez ohledu na to, jestli je někde něco ukotveno. To znamená, to, co je teď hlavní prioritou pro zastánce sociálních práv, je právě svést ten politický zápas, nenechat ho v 19. či 20. století a vrátit ta sociální práva znova mezi to základní, které patří ke stabilizaci společnosti. A naopak se podívat na to, jakým způsobem ta lidskoprávní agenda vytváří systematicky a záměrně určitá privilegia, která naopak tu jednotu společnosti rozrušují a rozrušují samozřejmě záměrně. Já jsem se chtěla podívat podrobněji na ta privilegia, ale mám tady knížku Lidská práva od Oskara Krejčího, takže já s dovolením kousek odcituju, protože upřímně řečeno já to nedokážu říct lépe, než to Oskar napsal, takže pokud tady na to trochu uvidím, což tady bude trošku těžší, tak se pokusím ocitovat část. Idea lidských práv byla sprofanována nadužíváním oficiálními médii. To někdy vede ty, kdo se v současném uspořádání necítí spokojeni, k plošnému zpochybňování samotné myšlenky lidských práv. Pravdou totiž je, že ideje lidských práv se dnes často dovolávají lidé privilegovaní. Vidí v ní nástroj ochrany pro sebe výhodného uspořádání společnosti. Zdá se, že v současném globálním řádu, kde individuum je svobodné ve smyslu předpokládané rovnosti, ve směrných stazích, teorie i praxe lidských práv jsou organizovány tak, aby podporovaly kapitalistické vztahy. Mocní a majetní mají vždy sklon pokládat každou nerovnost za přirozenou. Humanistická výzva obsažená v ideji lidských práv je však v tom, že představu svobody zakládá na myšlence rovnosti. Volá po stejných právech pro všechny jednotlivce, útočí proti jakýmkoliv privilegiím a neoprávněným výhodám. Proto jsou lidská práva politickou koncepcí spravedlnosti. Myšlenka lidských práv vždy vyjadřovala a bude vyjadřovat především zájmy utlačovaných a vykořisťovaných. Po jejich svobodě volá, pro ně požaduje rovnost. Jak píše Jack Donnelly, lidská práva jsou jazykem obětí a oloupených. Historii ideje lidských práv se lze představit jako po celé dějiny trvající zápas proti takovému panujícímu řádu, který se snaží prosadit etické a právní představy, vyhovující pouze zájmům vládnoucích skupin. Konec konců to, že ty vládnoucí skupiny jsou menšinové, by nás nemělo překvapovat, protože tak to zkrátka a dobře funguje. A když tady mluvíme o ochraně menšin, tak velmi často bychom mohli skončit u té ochrany té vládnoucí menšiny a konec konců třeba i té nejbohatší, která bude velmi malá. Když to shrnu, myslím, že povedeme několik zápasů. Ten první z nich je vrátit lidským právům jejich pravý smysl a obrátit je k tomu, co by měli mít. Tedy nástroj nás, vykořisťovaných, utlačovaných, proti vládnoucím elitám, které nám chtějí vnutit něco, co si nepřejeme a které ještě ohrožují samozřejmě i naše sociální práva. Takže první otázka je vrátit smysl tomuto slovu, které je podle mého názoru velkolepé a které bohužel je již téměř plně zprofanováno některými aktivistickými skupinami, které si z toho udělali živobytí. A druhý úkol je samozřejmě bojovat o naplňování těch sociálních práv. Troufnu si tvrdit, že vláda České republiky nám k tomu dává dostatečný prostor. Dokonce bych řekla, že nás v tomhle ohledu přímo mobilizuje, a to nejen u těch sociálních práv, ale i samozřejmě u práv těch, řekněme, základních občanských, jako je právo svobody projevu, ale vím, že o tom se bude hovořit v dalším panelu. Tohle jsou tady těžké úkoly, které si myslím, že před námi stojí, ale podle mého názoru by bylo mylné a bylo by to vlastně naskakování na zájmy vládnoucí třídy, všechna lidská práva shrnout do jednoho pytle jako něco, co odmítáme. Je to podobně jako s řadou jiných slov, které si
ta vládnoucí elita chce vzít, jako je třeba demokracie a podobně. My bychom jim neměli dovolit, aby si tahle slova vzali a aby si hlavně uzmuli, překroutili a zdeformovali jejich obsah. A na závěr jedna malá hádanka. Mám tady citát. Můžete zkusit hádat, který dezolát to řekl. Nepatřím k těm, kdo se bojí lidu. Lid, a ne boháč, je naší oporou pro zachování svobody. Thomas Jefferson. Děkuji za pozornost. Já si to dovolím doplnit takovou myšlenkou, že ta poslední podoba liberalismu má mnoho různých podob ve formě mnoha izmů. Jeden z nich je minoritismus. On se dá poměrně dobře konceptualizovat, protože máme spoustu zdrojů. A jedno, co je zásadní, kruciální, je to, že on umí výborně ta téma obchodovat. Předávám slovo profesoru Muránskému. Ďakujem za slovo a predovšetkým za pozvanie od kolegu Petra Druláka na túto svojím spôsobom výnimočnú udalosť, pretože hovoriť o ľudských právach a hovoriť slobodne o ľudských právach je dnes takmer nemožné. A to je vlastne aj môj prvý problém, ktorým chcem uviesť svoj príspevok. Ja by som rád hovoril o troch otázkach. To prvé sú niektoré metodické poznámky. Som profesor filozofie, dovolte mi uplatniť moje ľudské právo rozprávať v tom, čom sa vyznám. To druhé je, prečo dnes potrebujeme ľudské práva. A myslím si, je to veľmi vážna vec, o ktorej sa dá rozprávať z rôznych dôvodov aj polemicky. A to tretie, prečo ľudské práva ako agenda nefungujú. To prvé je, keď spomeniete problém ľudských práv. Ja som sa s ním vlastne prvýkrát vážnejšie stretol, keď som u Maxa Webera čítal jeho filozofiu svetových náboženstiev a Max Weber hovorí veľmi jednoducho o tom, že prvým ľudským právom, ktoré dejiny poznajú, je právo na ľudskú spásu. Znie to možno divne, lebo takéto právo na ľudskú spásu v žiadnej deklarácii ľudských práv nenájdete. A predsa je tam niečo veľmi hlboké v tej myšlienke, pretože hovorí o tom, že zmysel toho, čo sa nazýva ľudské práva, začína pri ľudskom utrpení na Zemi. To bola druhá kľúčová idea, ktorú dal Max Weber k filozofii výkladu kresťanstva do základu svojej interpretácie. A v tomto zmysle ponížení a urazení sú ľudia, ktorým nechýba právo vlastniť, ale dôstojnosť. A to je moja prvá metodická poznámka, že ľudské práva sa neodvodzujú ani v tej liberálnej tradícii, a to hovorím naozaj vážne, len z problému práva vlastniť, to je tá lokovská tradícia, ale majú takú istú, keď nie menej intelektuálne zaujímavú prehistóriu, ktorá začína s termínom ľudskej dôstojnosti. A ľudská dôstojnosť, a tam sa mi naozaj Ilona Švihlíková veľmi páčila, je vlastne platforma, ktorá začína pri tom, že tento svet nie je miestom, ktoré nám dáva veľa dôvodov byť samozrejme spokojnými a šťastnými, ale že je to miesto hlubkovej nespravodlivosti a plných napätí medzi tým, že každý z nás je človek a zároveň miesto, kde sa narodil, rozhoduje o takmer všetkom, čo v živote stretne. Najnovšie štatistiky hovoria, že dokonca 90% výšky vášho platu je o tom, v akej rodine ste sa narodil, v akom kontinente, v akom štáte a v ktorej vrstve v tomto štátu. Tu som pri tej druhej metodickej poznámke, že to slovo liberalizmus je naozaj dôležitým termínom, ale jeho politický zmysel tu zatiaľ nebol povedaný. To sú tie prvé deklarácie ľudských práv, ktoré poznáme, deklarácie o nezávislosti Spojených štátov, francúzska deklarácia práv občana a človeka, ktoré vlastne znamenajú novú formu štátnosti a novú predstavu o sekulárnom štáte. Je to veľmi dôležité, pretože odtiaľ pochádza tá myšlienka, že
dôvodom novej štátnosti je zrušenie nerovnosti medzi ľuďmi. Otroctvo, to bola vlastne tá prvá deklarácia nezávislosti Spojených štátov. A druhá, francúzska, neúspešná revolúcia, veľmi neúspešná, jakobinská, priniesla zo sebou tie tri zaujímavé termíny sloboda, rovnosť, solidarita, bez ktorých sú moderné koncepty ľudských práv bezvýznamné. Ten americký akcent bol postavený naozaj na idei prirodzených ľudských práv a na idei toho, že sme stvorení ako ľudia slobodnými bytostiami. A je to aj tá hlboká kresťanská myšlienka, že človek je vlastne stvorený na obraz Boží, imagináciu Dei, a že je obdarený rozumom a slobodou. To nebola malá politická doktrína, to bola doktrína, ktorá dvíhala ľudí, ktorí boli úplne dolu nazad medzi slobodných a rovných ľudí. A hneď v tejto základnej doktríne vidíte dve práva, ináč aj právo na revolúciu je prirodzeným právom človeka podľa nezávislosti a deklarácie nezávislosti, pretože kto sa dotkne práva človeka na život, na slobodu jeho mienky a na dôstojnosť, takáto vláda nemá právo udržať sa pri politickej moci. Takže keď hovoríme o význame ľudských práv dnes, spomnite si na ten základný moment legitimizácie zvrhnutia každej vlády, ktorá porušuje právo na život, právo na slobodu a právo na ľudskú dôstojnosť. To sú tí otcovia zakladatelia. A teraz k tomu bližšiemu vymedzeniu liberalizmu, aký je. Ten lokovský termín, a tam začínajú tie vypadnuté sociálne práva v ľudskoprávnych deklaráciách niektorých a ich interpretáciách, je naozaj odvodený od primátu práva vlastniť človeka, nielen seba ako osobu, ale aj výsledky svojej práce podľa Locke z druhej rozpravy o vláde. A všetko sa to deje v prirodzenom stave, kde všetci majú dosť. Každý už niekým, a ak je niekto na tom horšie, môže si za to sám. To je tá prvá zlá interpretácia liberalizmu, ktorá začína s definíciou práva vlastniť, jeho nedotknutelnosti a toho, že keby išlo len o to, prečo je na svete hlad, bieda a nespravodlivosť, tak je to vlastne o tých individuálnych ľudských zásluhách. To je aj tá Hayeková cesta do otroctva, kde každý termín, ktorý sa odohráva v nejakej kolektívnej organizácii nápravy takýchto krivd, je spojený s nacionalizmom, beštializmom a potom aj s fašizmom. Vyradenie kolektívnej obhajoby práv v tejto liberálnej tradícii je v rodnom liste práva vlastniť. V tomto svete sú len tí nominalisti, ľudia s krstným listom a vzťahy medzi nimi, nad nimi prirodzený zákon voľného trhu, kto chce vládze, nech ide a ostatní nech idú na charitu. Tá druhá tradícia v liberalizme, a tu už hovorím o slávnom brnenskom rodákovi, ktorého meno mne cťou pripomenú práve v tomto týždni, Ernstovi Tugendhatovi, z Willy Tugendhat, začína pri termíne ľudskej dôstojnosti, ktorá nie je definovaná cez vzťah prirodzenému právu, ktorý pochádza z iného než z tohto sveta. A takéto právo môže garantovať iba spoločenstvo slobodných ľudí. Vlastníctvom tam už tiež nie je výbava individua, ale vzťah medzi ľuďmi. To je tá ľavica. Vlastníctvo nie je prirodzená vlastnosť človeka toho, ako sa nazýva jeho právo niečo mať, čo si vyrobil. Vlastníctvo je vzťah medzi ľuďmi a je možné iba spoločnosti s inými. A preto aj nerovnosti medzi ľuďmi a spôsoby, akým diskvalifikujú práva iných na dôstojný život, sú vzťahom jedných ku druhým. To je ten menší revolučný problém, ktorý je tam. A keď hovorím ešte raz o Tugendhatovi, tak hovorím o ňom preto, lebo myslím, Tugendhat veľmi vážne povedal, že základným problémom ľudskej práva je a agendy ľudských práv je konflikt medzi právom vlastniť a právom na dôstojný život. A tento konflikt sa odohráva pred našimi očami a odohráva sa neustále odznova. Dôstojnosť potom ale neznamená iba právny výklad toho, že máte slobodu hlasovania, slobodu rozhodovania sa vo voľbách a slobodu svedomia, ale schopnosť žiť autonómny život. Mať na to schopnosti a mať ich príležitosť uplatniť. Všetko to nájdete v jeho prednáškach o etike, ktoré vyšli výnimočne aj v českom jazyku. Myslím, Tugendhatove, tie veľké práce od neho nevyšli v češtine. Ja mám tu čest byť jedným z
autorov knižky o filozofii Ernsta Tugendhata. A teraz, prečo toto je dôležité pre dnešok? Prečo dnes máme mať ľudské práva v takejto vážnosti a s povedomím, že prirodzené práva v 20. storočí prestali fungovať? Dve svetové vojny ukázali, že ľudia nemajú veľkú poistku medzi miliónovým zabíjaním, medzi posielaním miliónov do iného sveta bez toho, aby nie že bolo porušené právo, ale aby sa presadzovala takáto cesta právnymi úpravami. A tam sa mi veľmi páčila myšlienka docenta Koudelku, že ľudské práva nemôžu platiť ako objekty povinnosti, pretože táto tradícia urobila z práva presne to, čo vylučuje niektorých byť adresátmi ľudských práv, pretože tie môžu platiť iba vtedy, keď sú vymožiteľné v konkrétnom spoločenstve a konkrétnymi ľuďmi. Čo sú tie dôvody? Ilona spomínala veľmi veľa o tých sociálnych problémoch. Ja si myslím, že spôsob, akým chudobne je väčšina, spôsob, akým chudobne ju aj štáty v tejto globálnej situácii, dnes naráža na isté limity. Tí, ktorí majú radi tých horších autorov, vedia, že vojny sú väčšinou odpovediami na ne. A to je môj prvý dôvod, prečo si myslím, že dnešné ľudské práva mali byť o slobode vážnych diskusí o tom, ako sa dnešné vojny vedú, prečo je vojna na Ukrajine, aké sú jej konečné ciele. A vedie to urobiť tak, aby ste neskončili bez zamestnania alebo bez práva na obhajobu. Lebo to je vlastne tá premena ľudskoprávnej agendy na agendu dezolátov. To druhé je oveľa staršie. Zažili sme pandémiu covidu a tam sme zažili to, čo je autorita verejného rozumu, ktorá nerešpektuje slobodu ľudí. Keď sa podívate na také prvé začiatky ľudských práv, tak začínajú pri tej slavnej vete habeas corpus. Máte telo. To bol Karol II. V 17. storočí 1649, keď stavovskému šľachtickému personálu garantoval to, že nebudú mučení, nebudú zatváraní, len preto, že majú iný trošku pohľad na veci. Ale kde sme mali naše tela, keď prišlo nalámanie chleba v vakcinačných povinnostiach a v príkazoch všeobecného očkovania, všeobecného zisťovania vírov, o ktorých dnes už nikto nechce nič počuť. Tam sa láme chlieb, pretože si myslím, ľudské práva budú mať čoraz väčší význam v ochrane ľudí pred výdobytkami modernej technológie, autority vedy a za nimi skrytých záujmov. Tam je ten Tugendhat stále veľký, pretože hovorí o konflikte práva vlastní s právom na ľudský život. A tam si myslím, že ani kresťansko-demokratické hnutie nevyzerá dobre v tých 90. rokoch. Spôsob, akým sa previedla majetková revolúcia v našich ponovembrových štátoch, patrí k tomu najbrutálnejšiemu, čo tu funguje a obávam sa, že poľnohospodárstvo bolo jednou z výkladných skrín toho, ako znefunkčný systém, ktorý vedel byť potravinovo sebestačný. No a teraz... A dnes máme dvoch disidentov, pána doktora Čarnogórskeho, ktorého si hlboko vážim, a Václava Klausa, ktorý asi tiež tie 90. roky už neberie vážne. Takže, ale oni budú brané vážne. Tam sa rozhodlo o veľkých veciach. Aj v týchto republikách, termínoch zvrchovanosti, nezávislosti, vymožiteľnosti práva a toho, čo jeden druh liberalizmu nepovažuje za moc, a to je ekonomická moc. To je ten Hayekovský. Ale bez nej nejde ani kultúrna moc. To je ten Tugendhat. A teraz, prečo tie práva nefungujú? No to prvé je, že sú záležitosťou záujmov a moci. Ako ľudské práva nie sú agendou, ktorá je nad nami, ako prirodzené právo, ktoré nám niekto zveril na veky vekov. Ale sú vždy súčasťou ľudských činností, ľudských rozhodnutí, ľudských kolektívnych situácií, kde tí, ktorí majú moc, vplyv a vedia, ako narábať s modernými médiami, jednoducho vedia veci presadiť aj na úkor tých, ktorých sa týkajú. Čiže je to právo vlastniť v situácii moderných technológií. Tá druhá téma je oveľa vážnejšia, aspoň si myslím svojim presahom, a to je to, že ľudské práva nie sú vymožiteľné ako jedna norma. Platia selektívne. Prečo práve tejto menšiny a v tejto krajine majú byť privilegované problémy na spôsobom, ktoré si nárokujú na nejakú exkluzivitu?
Mali sme na Slovensku prípad tej nešťastnej teplárne a je mi veľmi ľúto oboch troch mŕtvych ľudí, ktorých to prišlo o život. Ale keď sa dívate, koľko tento svet stojí mŕtvych ľudí a koľko nešťastí sa odohráva v indexoch samovrážd, vraj jediné spoľahlivé kritérium kvality života modernej spoločnosti, skúste sa podívať na tie štatistiky, v akých spoločnostiach žijeme. A posledná ako veta, no liberalizmus ako nová teória sekulárneho štátu, keď moc nepochádzala z vyššej krvi a z najvyššieho rozhodnutia niekoho, je dnes, myslím, v tom zmysle obrovskou výzvou pre nás, lebo liberalizmus mal byť aj odpovedou na medzinárodný poriadok. Nielen ľudia boli stvorení ako rovní, ale aj štáty a spoločenstva by mali mať minimálne práva, ktoré sú presaditeľné v medzinárodnom rozsahu. To, prečo neplatia, je, lebo fungujú selektívne. A selektívne fungovanie je vždy záujme niekoho. Takže ďakujem za túto možnosť vystúpiť na tomto fóre a reprezentujem nielen takto. Ja som tu za Inštitút ASA, čo je inštitút, ktorý je blízky strane Smer SD a Robertovi Ficovi. Takže v tomto zmysle príďte ku nám na ASU a môžeme ďalej rozprávať o ľudských právach. Ďakujem pekne. Děkuji. A jak je to s tím, že liberalismus indoktrinoval dvě ostatní politické teorie, to je socialismus, potažmo konzervatismus a tradicionalismus? Jak se liberalismus mohl dostat i do socialistické tradice? O tom napsal velmi hezké texty v časopise Argument Dominik Forman a hovoří tam o takzvané buržoazní levici. Dominiku? Tak dobrý večer, děkuji za pozvání. Mnoho dobrého už jsme slyšeli od mých předřečníků, takže já se pokusím tady předložit pár takových tezí, které prostě kdysi bývaly na levici, obzvlášť na té, které se říkalo jako radikálnější spektrum, jako v podstatě abeceda, ale z nějakého důvodu se na ně dneska zapomíná a prostě jako kdyby mizely někam. Pojem lidských práv, jo, první moje teze, myslím si, že ten pojem je poměrně vyprázdněný dneska. Tak, jak se používá, tak plní funkci takzvaného prázdného signifikantu. To znamená, on se hodně používá, velmi používá třeba v politických debatách, ale každý si pod ním jakoby představuje něco jiného, anebo si pod ním nic nepředstavujeme. Proto je pak zajímavé jako se zeptat, co to jsou ta lidská práva, co konkrétně si pod nimi ten, který řečník, který ten pojem používá, představuje. Takže to je první moje teze, se používá se to vyprázdnění. Druhá, používá se to kýčovitě, obzvlášť v politice. To znamená, ten pojem se používá tak, aby vlastně zakrýval nepohodlnou skutečnost, jo, ta je odsouvaná, jo, a naopak vlastně to, s čím se jakoby nedá nesouhlasit, tak je využíváno v politických debatách. Jo, to ještě rozvinu potom v tom svém příspěvku. Takže se z toho stává až pozice morálního kýče. Jo. Ale samozřejmě, když si čteme tu deklaraci lidských práv, tak vlastně že s těmi jednotlivými právy, která jsou tam vyjmenována, tak těžko můžeme nesouhlasit. Že? To je vlastně jakoby dobře formulované. Ale problém nastává, když je aplikujeme. Jo. To znamená vlastně v momentě, kdy se podíváme na žitou skutečnost, jo, a porovnáme s ní ten koncept lidských práv, tak se dostáváme do rozporu. Jo. A tady musím zdůraznit prostě první provokativní tezi, že prostě se ukáže, že lidská práva jsou porušována prostě ve všech zemích na světě, jo, ve všech mocenských centrech na světě a i ve všech těch zemích, která jsou jejimi spojenci. Jo. Všude najdeme příklady porušování lidských práv. V Rusku, v Číně, ale i ve Spojených státech, v Evropě, v Evropské unii, v afrických zemích, v Indii a tak dále. Záleží samozřejmě na míře. Jo, o tom bychom zase mohli vést prostě dlouhou debatu a dávat mnoho příkladů.
Jo, ale prostě lidská práva, tak jak jsou definovaná v té deklaraci lidských práv, tak jsou prostě porušována všude. Jo, najdeme prostě příklad. A to, co teda je vlastně jakoby ten pohled zleva, jo, který já tady teda se pokusím postavit proti tomu jakoby liberálnímu uchopení lidských práv, jo, tak mám pocit, že ten liberální pohled vlastně ignoruje, jo, to porušování lidských práv v tom táboře, vlastně, za který kope. Jo, to znamená, pokud se jakoby lidská práva porušují vlastně v tom západním společenství, jo, tak se to nějakým způsobem buď vytěsňuje, jo, ignoruje, a když už se to nepodaří ututlat, jo, tak se řekne, toto je exces, jo, který je, je to výjimka, která potvrzuje pravidlo. To znamená, je to exces, není to nic, co by bylo vlastně součástí toho, toho společenského fungování. A proti tomu tedy je potřeba postavit vlastně ten pohled zleva, ten levicový pohled, který podle mě vlastně jako spočívá v tom, že porušování lidských práv je inherentní součást kapitalistického globálního řádu. Jo, ten globální kapitalistický systém nemůže existovat bez porušování lidských práv. Jo. Je to až notoricky známá věc, na kterou se pořád a pořád zapomíná. To znamená, jakým způsobem se chovají západní korporace v zemích globálního jihu. Jo. Nejbrutálnějším způsobem se tam porušují lidská práva. To znamená, prostě tam jsou příklady dětské práce, dětské otrocké práce, otrocké práce prostě zaměstnanců, že? Brutálního vykořisťování. Jo. A ten relativní blahobyt, jo, toho západního společenství je nesen právě tímto brutálním vykořisťováním lidské práce i dětské práce v zemích globálního jihu. Jo. To, abychom všichni mohli mít vlastně chytrý telefon. A nejen bohaté elity na západě, ale i pracující třída i vlastně chudí. Tak jako je to vykoupené vlastně, je to vykoupené vlastně otrockou dětskou prací. To, abychom mohli na sobě mít vlastně laciný textil, vlastně laciné oblečení, je vykoupeno otrockou dětskou prací někde v Indii. Jo. To je prostě fakt, který my víme. Jo. To není nic tajného nebo nedostupného. Ale z nějakého důvodu tady funguje jakoby masivní mediální aparát, který se tohlensto, kterému se daří toto vytěsnit. A i když se to připomene, i když se o tom natočí dokument nebo někdo podá nějaké svědectví, tak prostě je z toho třeba nějaká minimální kauza, zase to někam zapadne. Jo. To znamená, je to z toho důvodu, že tady vlastně jakoby existuje mediální aparát, který vybírá velmi selektivně, jo, informace, které vlastně jakoby, z kterých vytváří tu mediální realitu a zase vlastně něco ignoruje, že? Jo, kdybychom se ve zprávách den co den dozvídali, jo, o pracovních podmínkách vlastně někde v korporacích, které mají třeba sídlo v Británii, v USA, jakým způsobem tam vlastně jako třeba umírají prostě 8-9leté děti, když tam někde prostě těží nějaký kobalt, jo, tak bychom asi vlastně se nemohli tvářit tak, jak se tváříme, jakoby, když to nevidíme v těch médiích. Jo. Takže to si myslím, že prostě je tady jako velký vlastně moment pokrytectví, jo, že západní společenství, které vlastně se zaštiťuje lidskými právy, tak vlastně těží z brutálního porušování lidských práv. Ale není to jenom v těch zemích globálního jihu, to je potřeba tady jako zdůraznit. Funguje tu určitý princip autokolonialismu. To znamená, že i vlastně ti západní dělníci jsou vykořisťovaní. Jo, my máme přece porušování lidských práv i v korporacích, které prostě nejsou. To se neděje někde prostě v Indii, v Číně, prostě v Africe, to se děje prostě v Evropské unii, to se děje ve Spojených státech. Jo. Jedno z těch lidských práv je třeba právo na zakládání odborů. Jo, všichni víme prostě, jo, jak složité třeba v některých korporacích nebo firmách založit odbory. Jo, to je konkrétní příklad porušování lidských práv na západě, například.
No a to prosazování lidských práv, a to tady krásně zmínila paní docentka Švihlíková, tak já jako naprosto souhlasím s tím, že vlastně ten koncept lidských práv, jo, tak jak je používán v mezinárodní politice, tak skutečně funguje vlastně jako svůj vlastní opak a slouží jako jakási ideologická kouřová clona pro vlastně jakoby expanzi jako západního kapitálu vlastně do nových prostor, nových trhů, nových zemí a vlastně jakoby i který vlastně lační po nových surovinách a přírodních zdrojích. A tohle to bylo vlastně na levici, jakoby, jako to byla abeceda, kterou každý vlastně nikdo nemohl zpochybnit. Jo. Je zajímavé, že tato konference se koná vlastně 20 let od výročí napadení vlastně z Iráku Spojenými státy, jo, která vlastně... A v médiích jsem se, nebo třeba na Seznamu jsem se nedočetl dneska ani jednu připomínku tohoto kulatého výročí, takže vidíme, jak funguje to vytěsňování. Ale kromě toho, jo, že ta agrese byla nevyprovokovaná, to se dneska používá, že nevyprovokovaná agrese, kromě toho, že vlastně byla tam vylhaná záminka, že jo? Nějaké podezření na to, že ten režim vlastně vyvíjí jaderné zbraně, které se ukázalo, že prostě není pravdivé. Tak samozřejmě se tam i používal ten argument, že je to brutální režim porušující lidská práva, což je pravda, byl samozřejmě. No ale že jo, vést válku, jo, agresivní útočnou válku, jo, kvůli tomu, že jsou někde porušovaná lidská práva. No ale jak to dopadne, když se to teda spustilo? Jo, jako, a samozřejmě a pak ten hlavní argument nerostné suroviny, že jo, ropa, irácká ropa. To byl ten hlavní motiv. Tak tohle to všechno víme, ale zase se to jakoby zapomíná. No, dostal jsem upozornění, že to musím zkrátit, takže ukončím svůj příspěvek. Jo. To znamená... Chtěl bych říct, že tedy univerzální potenciál lidských práv, jo, který by tam byl, je ale v přímém rozporu s kapitalistickým řádem a s tím, jak se dnes chová kapitál. Protože kapitál potřebuje ke své existenci expanzi a válku. Jo? A to jako nejde dohromady s prosazováním lidských práv. A pokud tedy jako chceme vlastně naplnit koncepci lidských práv tak, aby měla univerzální platnost, tak prostě musí mít od té formální vlastně deklarace ke skutečným sociálním podmínkám, které to umožní všude vlastně v tom globálním světovém řádu. Tak, děkuju.